Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného Mozartíčka srdíčkového. My se domníváme, že Mozartík velmi špatně vidí, pokud vidí, tak vidí okrajově. A chtěla jsem říct, že se nám vrátil z umístění. Páničkové s ním chodili na veterinární kliniku, to jenom, aby nevznikly nějaké dohady, že se o něj nepostarali. Postarali se o něj, ale začalo to zacházet do extrému. Kocourek měl záchvat, pak se přidával další záchvat, nechtěl přijímat léky, to tělíčko se úplně rozhodilo. A když jsme ho přijímali zpátky na naši žádost, že s tím nutně je potřeba něco dělat a pomoct, tak vlastně přijel podchlazený s rýmou a tak dále. Udělali jsme veškerá možná vyšetření, nakonec se zjistilo i, že má šelest na srdíčku, ale ta může být přidružená. Může to být přidružená událost k něčemu prostě, k rozhozenému tělíčku a tak dále. Přijel i s rozhozenou krevní zkouškou, která se momentálně zlepšuje. Tady vidíte, že kocourek papá, že mističko je ne úplně, ale téměř vypapaná. Vylučuje, papá, není podchlazený, mazlí se, reaguje na nás dobře. A my jsme zjistili, protože tím, jak se zjistila šelest na srdíčku, tak byl kocourek na velkém vyšetření na pražské klinice Vetcentrum Duche, kde prodělal vyšetření srdce u paní doktorky, která se na srdíčko specializuje. A ta zjistila, že tam není nic závažného, že je tam lehoulinký šelest, ale ten tam může být přidružený. Mývají to kočičky po úrazech, kočičky ve stresu a tak dále. Takže nic závažného tam není, jenom kdyby prostě ten šelest byl ještě slyšet při standardním poslechu fonendoskopem, tak by se v podstatě opakovalo vyšetřeníčko za rok, za dva. Ale zatím doufáme a myslíme, že může být všechno v pořádku a zatím nutno dodat, jsme neevidovali záchvat u Mozartíka, což jsou fajnový zprávy. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.